jestli teda rád experimentujete, tak tady pro vás máme fakt jako vynikající věc. Pokrm, který bychom chtěli nazvat jako, jako národní pokrm. Tomu, říká se tomu sekliha. Myslím, že takový plorek by nám teďka řekl, že nejsme experimentátoři, ale čuňata. A myslím, že když bych měl, tak by mě tohleto úplně ladilo. Vzhledem k tomu, že jsem dneska ještě nestihl se ani nepořádně naobědovat, co by to chtělo trochu toho čokoládového piva.